Jan Dragon. Reální lidé ze západu Čech a skutečné telefonáty jejich blízkých. Co se stane, když přijmete výzvu od našeho týmu? Mám novou práci, že budu dělat žigola. Cože budeš dělat? Žigola. No tak prosím, no. Tak dělej, no. Tady píšou, že když se nechám ostříhat do hola, takže to teďka je úplně to nejvíc trendy, co prčí. Děláš randule. Tak zase na druhou stranu, teď bychom si byli trochu podobní. Ty si říkáš, že já jsem fešák a že mi to sluší, ale jako nemusíme vypadat stejně. Poslouchejte Dobré ráno i Rádio Dragon.